Přátelé, chtěli jste víc videí s autama a my se právě teď vydáváme do Frenštátu pod Radhoštěm za Lucky Boyem a cesta nám v tuhletu chvíli ukazuje 3 hodiny 40 minut, takže tankujeme plnou, protože ta plná nádrž jde tak na tu cestu tam, snad dojedeme. Byly časy, kdy plná nádrž tehda stála nějakých 1400 korun, nevím, jestli to pamatujete taky, ale někdy okolo roku 2014, 15, 16, něco takového, tak tehdy klesl benzín na asi 27 korun za litr. To byly časy, no, teďka to máme 45 za litr, takže každopádně Ginger Shot, základ na cestu, samozřejmě partnerem mým je Vilgain na tričku, tady pro kameramana taky mám tričinku, než si může vzít. A budu rád, že budete nakupovat přes můj seznam aktin.cz/kitivan, kde mám vlastně všechny své oblíbené produkty z Vilgainu, včetně nejlepších tyčinek ve střední Evropě. Z každý objednávky vlastně mám nějaký procenta, takže takhle můžete podpořit můj kanál nebo odběrem na herohero.co/Ivan. Občas na Aktinu platí sleva Bomby 8, ale je vždycky jenom pár dní v měsíci, takže můžete zkusit, jestli to funguje nebo ne. Tak dokládně. Nejlepší suplementy, nejlepší potraviny a tak dál. Díky moc. Hele, jedeme už asi týden a půl a furt nejsme na místě. Vůbec nechápu, kde je Frenštát, kde to ten Lucky bydlí. Já jsem si myslel, že to je jakoby relativně kousek, ale jedeme fakt tyhle snad týden už. Aspoň prozkoumáme nový části republiky. Já jsem nikdy nebyl tady v té oblasti, byl jsem jednou v Ostravě a jednou v Těšíně, ale Frenštát je trošičku níže vlastně položený. Tak jedeme týden, furt tam nejsme, takže doufám, že tam dojedeme, že na to ta jedna nádrž bude stačit, protože máme 300 kiláků za sebou a stále tam nejsme. 3 kilometry do cíle, jsme v Pr, Frenštát pod Radhoštěm a já jsem fakt mega zvědavý na tu Luckyho garáž, protože tam má opravdu velký ranec aut, takže vítejte v Pr s náma. Nechci být úplný hovado, ale chci se mi srát, vole. Tam ani nevědu. What the? No, proč mě táhne někam, kde si budu držet celý auto? Jakože proč? Kámo, tak je tohle normální? Jakože Ježišmarja, vole, tady bych věděl, tak jsem ani nejedu. Tak to je vyloženě nejhorší cesta, na který jsem jel, vole, tady s tím autem. Lucky, I'm gonna kill ya. Čau. Ahoj, Lucky. Lukáš, čau. Čau, Kuba. Ahojte. No, to není, tam je zákaz jezdit. Chceš jít jinudy? No tady je úplně nová asfaltka celou dobu. Proč mi to vzalo tudy? Já nevím, je to dělá lepšem, kamo. Kámo, tohle je nejlepší stroj. To jsem teďka koupil a udělali jsme soutěž na Instagramu, že to jen tak někomu dám. Jo. A mega lidi to hypujou úplně, mám z toho radost. Kámo, já jsem jako autíčkářská komunita je fakt velká, mě to překvapilo, mega, ještě mega. Sleduju a jako občas ty věci jako koukám, fakt tak je to fakt hustý. Ale je spousta sektorů, víš právě, jo, že to není jako, jsou drifteři, stencaři, vzduchaři a tak, takže. Ale je jich hodně, těch mega, lidí. Mega, hodně mega, lidí. Tak kdo nemá rád auta, že jo? Ukáž vám pneumatiky, ať když už se koukají noví autíčkáři třeba, tak ať vidí nějaké rozdíly. Mm-hmm. Jinak tohle auto, kámo, je auto, které jsme dělali, to je ručně kreslené celé. A dělali jsme to s dětskama z dětského domova. Vybrali jsme 250 000 díky tomu autu. A tohle kreslila celé jakoby malířka. A tohle kreslí děti. Holčina se podepsala přímo do středu kapoty. My tam máme takových pár svěřenců, kteří jsou s námi jako hodně spjatí. Anděla. A Anděla, ona se vlastně podepsala velkým a malé A, že? Takže jako anděl. Anděla, aha. A ono to vlastně, že odsaď jde ta energie, jakoby z motoru jde ta energie do těch fighterů. Tohle je voda na můj mlýn, tady ty věci. No, já si jedu tyhle věci taky a mi to mega baví. Víš, co je sranda? Tohle auto je, kámo, totální šrot, který byl utopený pod vodou. To auto jezdí bez jakéhokoliv problému. A teď ten největší forek. Já jsem šel na AliExpress, objednal jsem na to Turbo Kit, kámo. Úplně to nejlevnější, úplně nejhorší bláto, co můžeš najít. Dalo se to tam za víkend, takže úplně jako total trash stavba. Aha. A to auto furt jezdí. Já jsem strašně rád, že máš takové drahé auto a zjistíš, jaká je sranda, kámo, v autě, které reálně jsi schopný postavit třeba za 90 tisíc. Tak versus to. A uvidíš, aha, zjistíš, že já jsem na to sám přišel, že nemusíš mít auto za totální nesmysl a užij si totálně nejvíc randy. Protože 90 tisíc je hodně peněz, já to vím, ale když to rozbiješ, nebo se ti něco stane, tak se tomu relativně můžeš zasmát a můžeš jít dál. Klasické zimáky. Zimák je super v tom, že tam je hodně masa, to znamená hodně vzorku. A je to úzké kolo, takže nepotřebuješ tolik výkonu, to se roztočí taky. Vydrží to dlouho a nemá to takový grip, takže jsi schopný právě se na tom ideálně učit. Protože prostě dlouho budeš jezdit. Na takovýhle kolech? Mhm. Dlouho budeš jezdit a
nemá to takový grip, takže budeš schopný se naučit krásně to auto ovládat. Tak proto se mi na zimákách jezdilo daleko líp, když jsem to zkoušel. Tak. Ono to funguje tak, že já to vždycky doporučuji lidem, co se třeba chcou naučit klouzat nebo driftovat. Dejte si tam zimáky nebo úzké kola, nafoukejte na 3,5 baru, což je dost. A pomaličku, až budete to auto zvládat, protože ono bude hodně klouzat. A čím víc už zvládáš ten skills, tak si ufukuješ ty pneumatiky dolů a rozšířuješ je. Okay. A v tu chvíli už potom zrychluješ. No, tak jo, takže jdeme do garáže? Jdeme se na to podívat. Tohle je teďka, vlastně, my jsme začínali v jednokujové garážce, plus trocha prostoru okolo, a teďka máme vlastně trošku větší zázemí, které už se dá považovat za to, že se tady dá fakt fungovat jako na pořádek, no. Kamo, tohle to je ale jako hrozně drahá sranda, ne? Tohle to všechno. Nebudu ti lhát, když ti řeknu, že mi zůstalo na účtě třeba 150 tisíc po celé té renovaci a jakoby vykousával jsem se z toho tak, že jsem čekal, než mi přijdou penízky od klientů a tak. Já jsem totiž hrdinsky chodil a říkal jsem si, hele, to vyjde 500 000, víc to nevyjde ani náhodou. No, byli jsme krát třeba 2,5 ještě. Tak je to hezký, to takový ráj, prostě pro každý chlap by si tady našel to svoje, každý, kdo má. Jenže víš, my jsme to rozvrtali a už jsme nemohli prostě zastavit. Mm-hmm. A jenom, abys mě představoval, tady byly nosné sloupy té budovy. Jste museli přejet. No, já jsem chtěl. Takže tady jsem pozval statik a já mu říkám, takže tady chci mít díru, tohle chci celé překopat. A on říká, vy jste magor a já, no ale já to chci. Já jsem úplný blázen, já jsem jakoby začátečník v autech a furt je to pro mě to vidět prostě jako jak děcko jsem, kámo. Tak ty jsi postavil nové studio? Tam jsme vlastně postavili to. Jo, to je vlastně to stejný. Takže tady teďka fungujeme, tady je jakoby dílna, to znamená tady se pracuje a tady tohle je jakože spíš výstavka jenom. Kámo, já se poseru, tohle to je prostě auto, který jsem fakt viděl jenom v počítačové hře. Je to fakt tak dobrý auto, jako bylo vždycky v těch hrách? Já nechci teďka, ať se tady rozpoutat nějaké hejty, ale je to lepší než Supra. Supra je taková těžkopádná věc, která se hrne a tohle je, čím rychleji jedeš, tím víc to funguje to auto. Fakt je to boží. A tohle jakoby funguje, no. Ještě budeme dávat větší turbo, aby jsme dostali větší výkon z toho. Ale tohle je vlastně kompletně kované a je to docela funkční. Vlastně, co máme dál? Tady je další pravostránka, to je Nissan Silvia Spec R, to znamená turbová verze. Tohle je zatím nejlíp vypadající auto, který tady je, všechny jsou takový už jakoby... To je škoda, že jsme odvezli to do Itálie a Supra se ti bude líbit ještě. Aha. Ta je černá na obrovských japonských chromovaných kolech. A tohle je fakt krásný. Je to boží, no. Tohle je to naše další Z-ko, to je takový ten treningáč. To znamená, tohle je prostě auto... To máš, s tím letíš někam... Jo, to máme tak jako esteticky doplněk. Ale vlastně moje tohle auto druhé je teďka na kabeláži, protože jsme do něho dávali motor z Corvety. 500 koní v atmosféře V8. To bude úplně masakr. Kamo, jenom když vidím ty blatníky, vole, jak jste to museli... 10 cm na každou stranu je to rozšířené. Co tam je za kola pro boha na tom? No zatím jsou tam úzké tady, protože tady je 300 koní. Jo, jo. Ale na tom druhém už tam bude mít jako pořádné kola, protože už tam bude krouťák. Ale tady máš 300 koní. A ono je to super v tom, že to koupíš za 200 pade a máš 300 koní v atmosféře. Takže zavaříš diferák, dáš tam hydru, rejdy a máš prostě za 300 000 korun 300 koňové auto, s kterým jsi schopný driftovat. Ten starý komunistický smrad z těch aut je úplně skvělý. Tak když prostě kámo bába bydlela v bytě třeba 25 let a nevětrala nikdy. Nevím, asi jsem uchylnej. Jsem zvědav, co na to řekneš, necítíš auto, necítíš vlastně nic okolo, sedíš na sedačce a vidíš před sebou jenom monitor. Tak na to sám zvědavej a vůbec nevím, co od toho čekám. Tady je hlavní problém to, že necítíš to auto, jo, to znamená, ty nevíš, ty gečka, prostě co to není pod tebou vlastně ta hmota tak, prostě. No. Ale strašně moc ti to dá. Prosím, mistře. Je to vaše. Kamu, já jsem manuál neřídil hrozně dlouho. Tady je sekvence, to je v pohodě. Jasný. Dáme ti takovou naši oblíbenou trať. Jo, já si přijdu hrozně u toho. Sekvenčka funguje tak, že vlastně ty kvaltuješ jenom dopředu a dozadu. Tak, teď si pojď doleva a nahoru a nehýbej se. Tak. To jsem... Můžeš tady do kolečka takhle jezdit? Můžeš zkusit. Potřebujeme trochu ošát, je to píčovirák. Kamu, já jsem hrozně dlouho nejel s manuálem. Ty piču, kámo, to klouže jak na másle, vole, co to je? V reálu je to jednodušší, kámo. Já mu asi přijdu jak retard, ale úplnej retard. Nestíhám koukat na nic. To jsou ty pražské svegy na pařížské. Jedna věc, v driftáku, kámo, se musíš chovat tak, že to je pracovní nástroj.
To znamená to, že ty teďka mačkáš centimetr plyn, je vlastně špatně, protože ty nemáš prostě teďka 500-600 koní, ale máš prostě V8, dejme tomu sériovou, bavoráckou, a ty tomu autu musí dávat napít. V tu chvíli, kdy auto vede na trať, tak ono musí dostávat prostě ze sebe maximum. To znamená, přilejte tomu jakoby víc. Zkus teďka to kolečko udělat znovu, ale dej tomu prostě bídu. Umíš takzvaný clutch kick? Ne. To znamená rozkopnutí spojky do driftu? Rozkopnutí do driftu, jakože ji prostě prokopnu. Prokopneš ji a dáš plyn, ale to asi začne driftovat. Tak to je ono. Nestýd se. Není to úplně tak jednoduché. No, nejsem vůbec zvyklý samozřejmě to brát jakoby přes ručku, no, jsem zvyklý na plyn a na když na se s tím naučíš, tak je to obrovitánský cheat, který tě posune strašně daleko. Jak se pochopíš ten princip, tak driftuješ takhle. Mm-hmm. Je to nejvíc easy. Vidíš? Si najdeš to místo, ve kterém to funguje a už vlastně s tím volantem vůbec nehýbeš. Že ono tím vlastně volantem ani moc nepracuješ už potom. Jak pochopíš ten princip toho auta a naučíš se to auto ovládat. Ty vole, kamo, ručka, kvalt, ty vole. Jo, tak potom může to prostě nejvíc easy. Jdeme na plácek, zkusíme kolečko doleva, zkusíme kolečko doprava. Pokud budeš tak OG drifter, tak zvládneme i přehoz dneska. Kámo, jsem zpátky nohama na zemi, no. Prostě ta spojka, tam je teďka bod, na který je potřeba se soustředit jako navíc. Je to o tom, že ty musíš fakt pracovat. Spojka, brzda, plyn, hydra. A musíš si s tím hrát, s tím autem pořád. Jo, a právě viděl jsi, že já jsem vlastně tím volantem už potom vůbec nepracoval. Ty to prostě nahodíš a ty už víš, kdy máš zastavit a už děláš tohle. A zase přehoz, bum, a zase děláš tohle. A já bych byl schopný to projet takhle jednou rukou s prstama. A bude to problém, no, už teď, už to vím. Jdeme na to. Tak, jsme na plácku. Ty si říkáš, že to je moc úzké, ale není to úzké. Pro vás asi ne. To zvládneš. Já ti teďka svezu jenom jedno kolečko, ať to vidíš. Každopádně, tohle je E36, M50B25, to znamená, podle mě jeden z nejvíc legendárních motorů, co se týká bavoráku, že? Ten motor od roku 2017 klepe omez a furt drží. Doufám, že to nezakřiknem. Ale je to boží auto, má to 140 kW, teda mělo kdysi. A driftuje to furt, jezdí to furt, je to mega ovladatelné a hlavně je to low budget. To znamená, ty jsi schopný to postavit prostě za pár korun. Když se ti cokoliv pokazí, máš náhradní díly, protože náhradní díly nejsou tak drahé. Teď je to trošičku horší, ale kdysi se to všude válelo za krabičku cigaret. Konec kecání, jdeme jezdit. Já jenom chci říct, že mi je blbě z toho skurveného trenažeru, takže možná uvidíte blitku z okna, takže to kontent ale z toho hodím. To by bylo jakoby styl, kdyby letěla šavle kam. První věc, která už je tady jinak, jsou čtyřbodové pásy. Čtyřbodové pásy jsou takový základ na sportovní jízdu, protože standardní pás tě drží takhle, je to de facto kvůli nehodě. Čtyřbodový pás už tě drží tak, že tě zafixuje do sedačky a ty díky tomu si mnohem víc cítíš to auto a jsi schopný ho jakoby líp ovládat, protože v tom nelítáš. Jo, když bys nebyl pořádně uchycený ve sportovní sedačce, tak prostě v tom autě lítáš, musíš se zapírat nohama a je to takové jako na hovno. Tak jedem? Asi jo. Jako je to hustý, je to, já nevím, ty vole, to je, já nevím, co na to říct. To je brutální kára, ty vole, už tomu rozumím. Ještě jednou. No, pojď. Pomalu jeď. Hey, let's go.
je ono. Jak má cít pro ten plyn, to je bomba úplně. Yes! Hotový. To říkám, pražský DK. Kamo! Lepší? Big up. Na to, že jsi říkal, že pravá strana ti nejde. Kamo, kontrolovaně, krásně si řídíš plynem. Teďka zajedem do depa, přezujem gumy. Ale ty vole, na pravou stranu, kámo, o 100% lepší než na levou. Jestli ho neposere, vole, preská moucha, tak z něho něco bude, kámo. Ne, fakt jakože, on fakt, kámo, umí, kámo. To je husté. To je vizualizace. A mně se líbí, že on podle mě, hlavně díky tomu, že se umí jako fokusovat na věci, tak mu to jde. Jo, už jsem říkal sám pro sebe plán. Tak on je to o tom, že ty věci, které on prezentuje na Instagramu, tak podle mě on se tím fakt jako řídí, víš co? A podle mě to proto to funguje. Jak ho mám kamo donutit, aby k tomu autu se choval škaredě? Ajvne, ještě jednou a naposled. To auto, kamo, musí od tebe dostat totální čout a ne, že ty mu mačkáš 10% plynu. Prosím, dělej něco. Ty mu musíš dávat kamo napít a úplně. Dělej, jeď, kurva! A čím víc tu pak šlapu, tím víc nabijím tu agresi, vole. Já vím, ale kamo, ty nemůžeš prostě, ty to dusíš, jak kdyby si byl bába, která jede pro rohlíky, kamo, a pro máslo do penny, protože je v akci. Jdeš do prdele, to není pravda, vole. Je to pravda, kámo, pojď se potom zpět na to. To úplně, tam je mohla hrát písnička s vesničkou a středisková, kámo, jak ty se takhle kloužeš. Já chci vidět dým, kámo, chci vidět, jak to zahazuješ do úhlu a jak prostě tomu autu dáváš napít. Nebudu se vymlouvat, no, vole, nevím, tak. Pičo. To je ončo. Pojď. Pičo, vole, co je? Zdravím. Máme za sebou náročný den, driftovali jsme, dojebali jsme asi patery pneumatiky a teď bych si rád tady z Lakyho garáže ukradl něco na večerní projížďku, protože tohle je prostě garáž Vina Diesla, když se na to podíváte, samý Need for Speed kary tady, včetně tý mojí samozřejmě, ale nevím, kterou bych si na tu večerní projížďku měl vybrat, takže... Zdravím. Dobrý dopo. Dobrý den. Autobazar Monte Carlo, vítám vás. Lucky, poraď mi, co bych si měl z tvojí luxusní garáže vybrat na večerní projížďku, protože to byla tvoje vlastně nabídka směrem ke mně, že si tady jednu káru budu moc projet. To je spíš podstatnější věc, která auto jede. Tady Supra? Supra jede? A tím jsme skončili. OK. Supra jede? Hele, Supra jede, tam akorát máme trošku problém s chladičem, ale znáš trošičku můj názor na jízdní vlastnosti Supry. Takže bych dneska nevytáhl úplně Supru, byť je to skvělé auto, krásné, boží, pokud si chceme jako užít jízdu, fakt jakože užít, tak bych asi šel cestou Skylineu. Dobrý? Tak to funguje brutálně. Ty vole, tohle je... Krávo! Kde se to v tom tě bere, ty vole? Kam, to je masakr. Žádná trakce, nic. Co to je? Seseru, to je brutální. Má to ducha, že to auto? To má ducha. Ale ježíš, kámo, to je... Prostě jedeme na palačince, kámo, která je dokonale přisátá k zemi. Necítíš, že tě to tlačí ze zadu. Necítíš to. Cítíš, že tě to tlačí rovnoměrně prostě. Víš, já jsem v bavoráku, mám pocit, že jedu po zadních prostě. Ale v tomhle ne. To je prostě palačinečka a krásně se to... Sune, ale jako hezky, ty vole, já nevím, kam ti to popsat!
Přátelé, Laky mě svezl tady po okolí. Tohle je to nejlepší auto a ten nejlepší zážitek, který jsem kdy jako zažil, protože já to nedokážu popsat slovy, kdo to nezažije, asi to nikdy nepochopí, ale tohle, jak drží na silnici, to je prostě, to je taková palačinka, která se prostě sune a nepustí. Je to zadokolka, takže byste očekávali, že vás to bude vyhazovat, ale to je tak brutální kára, já to slovy nedokážu popsat, teďka chci, aby se Kuba taky svezl se za kamerou, ale tohle je reálně nejlepší auto, ve kterém jsem kdy seděl. A já teda nejsem žádný velký řidič, ani ty vole, jsem neřídil nějaký extra bomby, ale tohle, když mě Laky svezl, absolutně nechápu, co v tom autě je, ale Nissan Skyline je absolutní legenda a já jsem z toho úplně hotovej. Auta holky se nepůjčujou, ale my si prostě dneska auta půjčíme. Mega mě baví to řazení těma pádlama. Kámo, bávo je dravější. Víc to trhá. A je strašně super to cuknutí prostě. Tohle auto je úplně. Kdybychom byli třeba rozjetý a zatroubili bychom si bez šance. To si nemyslím. Nechápu, jestli s tím driftuješ, protože kámo jsem všecko vypl a gripuje to jak dement. A tady máš šiltovku Night Cruise od nás. Šiltovky mám rád. Klíčenku s otvírákem, tady škrabku na zimu. Mm-hmm. Tu nemám mimochodem. Zajímavost je, paráda, že tenhle design, kámo, jsme dělali přes AI. Fakt? Takže je dělaný AI. Že full generated by yes. AI? Yes, je to tady dokonce i napsané. Já ti moc krát děkuju, kámo. Je už se zbala konečně do té Prahy.